Čus lidi, já si tam budu včera a dnes jsem tady s Máťou. Od vás zdraví tě Matás. A my vás vítáme u dalšího videa. Ale Dneska jsme si pro vás připravili paletínkový challenge. No já vám ukážu paletínku. Tady takhle se pečou. Fakt věřili. A každý z nás má 3 pokusy. Mistrovském obračečce. Jak takhle. Nebo já No vlastně... tak, vrhneme se do toho, ne? Tak já to nebudu zdržovat. Takže jo, Že? jo. Takže 3, 2, 1, teď! Docela dobrý. Jo, docela dobrý. Počkej, pojďme tady. Tak, a Dobrý, tak pojď, tak teďka ty. teď jdu na to já. 3, 2, počkej, no. 3, 2, 1, teď! No, tak vypadá, že brácha bude lepší kuchař než já. Balí to? Jo, jako prase. Jak je to jde? Hej, Jirko, budeme si to jako podávat. Dobře ty ale, dobře jsi to dal. Můžeš. Jo, jsem se spálil. 3, 2, 1, teď! Dobře, brácha. No, málo mi to spadlo. Ty jo, ale jako... Nesmíme to hlavně osekat. Hlavně to nesmíme osekat. No, tady jsem to už trošku rozpůlil. No, můžeš. Protože každý, já už měl druhý pokus, teďka brácha bude mít druhý pokus. 3, 2, 1, teď! No. Jako, počkej, tak počkej, podrž to, já to obrátím. Já si teďka jenom trochu položím. Jsem na to jenom potřeboval. Můžem, brácho? Ježíš. Ne, nemůžem, nejde to. Dobrý, cool. Takže Já 3, mám teďka poslední pokus. 3, 2, 1, stop! No, Jako... nebudu to moc. Se nám trochu roztekla. Ne, já nechci, aby se nám roztekla. Musím obrátit. A ji obrátím. Dobrý, tak pojď. Tak, tady máš tabletík. No, děkuji. Můžu? 3, 2, 1, teď! No. Ty vole. Jemu to jde jako prase. Hej, ty jsi to dal dobře. Takže... takže... Já se s váma rozloučím, takže čus lidi. A YouTube sloučí se Matás a čau!